Dobrý den, televizní diváci. Vítejte u 12. vysílání televizního studia Epigon. I dnes jsme si pro vás připravili zajímavé informace z našeho města. Přeji všem divákům příjemné sledování našich zpráv. Vimperská radnice bude letos zrekonstruovat fasádu na městské zvonici na náměstí Svobody. Odhad nákladu je 1,163 milionů korun a 480 tisíc korun město zaplatí z každoroční dotace, kterou dostává na opravy památek od Ministerstva kultury. Výsledná podoba zvonice bude hodně záležet na průzkumu restaurátorů a na tom, zda bude možné to, co objeví, zachovat nebo obnovit. Obnovy se letos dočká také dožková střecha sousedního kostela. A my jsme tam schvalovali 36 tisíc bude město přispívat na opravu šindelové střechy tady na kostele, ale vzhledem k tomu, že letos nebylo nějak, ty soukromníci neprojevili zájem, že by chtěli čerpat finanční prostředky z Ministerstva kultury, tak město využije 650 tisíc na opravu zvonice. 175 a 36 město, celkem teda 360 zaokrouhlených, bude stát kostel navštívení Panny Marie a my máme tu fasádu, včetně DPH, 1 163 000, 1 200 000 necelých. Každý rok jsme něco dávali soukromníkům, tak v loňském roce nejvíc, kdo čerpal, byla paní magistra Kováříková, jak má v současné době kavárnu ve Skále. A potom to byly nějaké drobné opravy a kdo také více čerpal v minulosti, byly manželé Paštíkovi, kteří jsou majitelé Házelburku. Minulý rok tam jich bylo víc, to už si přesně nepamatuju, můžeme to dohledat, ale letos to město využije, tedy když se to takhle naskytlo, tak já si myslím, že zvonice to bude slušet. Budeme dělat tu fasádu. V minulosti, je to tak 2 roky zpátky, tam probíhal restaurátorský průzkum, ale probíhal jenom z té západní části. Z té západní části je taky nejvíc poškozená ta fasáda. A když jsme měli výběrové řízení, kde jsem byla v komisi, tak tady byl pan architekt Liška z Národního památkového ústavu z Českých Budějovic. Součástí s tou fasádou bude i další restaurátorský průzkum. A tak se tam jenom tak lehce otevřela otázka, v jaké podobě ta bude fasáda, jestli tam bude něco přiznáno z dob minulých, ale nevím, nedokážu to posoudit. Ona kdysi byla malovaná, ale podle toho, co se uvádí v materiálech o historii té zvonice, tak de facto se ty malby žádné tam nedochovaly. Nevím, co tam objeví či neobjeví, jestli se by tam něco objevilo navíc. Ona má několik podob díky tomu, že vyhořela ta zvonice a byla přestavována. Ředitelky mateřských škol ve Vimperku po dohodě se zřizovatelem, tedy městem Vimperk, stanovily termíny pro podání žádostí o přijetí k předškolnímu vzdělávání dětí pro školní rok 2015-2016. Podrobnosti k přijímání dětí do mateřských škol ve Vimperku nám prozradil Miloš Beneš. Ano, opět tak jako každý rok v jarním období připravuje mateřská škola 1. máje i mateřská škola Klostermanova ve spolupráci se svým zřizovatelem přijímání žádostí k předškolnímu vzdělávání pro následující školní rok. V letošním roce byly po dohodě s ředitelkami stanoveny tyto termíny. Mateřská škola 1. máje přijímá žádosti k předškolnímu vzdělávání ve středu 15. dubna v časech mezi 8 až 11.30 a odpoledne od 12.30 do 15 hodin. Ve čtvrtek 16. dubna pak ještě od 8 do 11.30. Mateřská škola Klostermanova přijímá žádosti v těchto termínech. Pracoviště Klostermanově ulici ve středu 15. září mezi 8 a 11.30 a v odpoledních hodinách od 12.30 do 15 hodin. Pracoviště Mírová přijímá žádosti ve čtvrtek 16. dubna mezi 8 až
30. Tak k předškolnímu vzdělávání jsou přijímány podle zákona děti z pravidla ve věku od 3 let s tím, že přednostní přijetí se preferuje pro děti, které jsou takzvaného předškolního věku, čili děti, které jsou mezi 5. a 6. rokem věku. V prvé řadě by se měl rodič dostavit do mateřské školy, vyzvednout si příslušný tiskopis, na němž vyplní osobní údaje o rodičích a zmíněném dítěti, a s tímto vyplněným dotazníkem, formulářem se ve stanovený den a v příslušných hodinách dostaví spolu s dítětem k tomu takzvanému zápisu. Není to nic složitého, v prvé řadě rodič musí předložit občanský průkaz k ověření jeho totožnosti a pak se paní učitelky podívají na dítě ve smyslu prověření si základních samoobslužných dovedností, chování a vystupování dítěte. Přijímání dětí do mateřské školy k předškolnímu vzdělávání je podle zákona věcí správního řízení. Čili paní ředitelka na základě každé žádosti zahájí správní řízení, jehož výsledkem bude rozhodnutí o přijetí či nepřijetí dítěte k předškolnímu vzdělávání. To, zda dítě bylo přijato či nepřijato, se rodiče dozví do 3 dnů po termínu podávání přihlášek a seznam přijatých dětí bude zveřejněn na budově školy, případně na webových stránkách mateřské školy pod kódem, čili pod utajeným znakem, které každé dítě dostane při přijímání té žádosti. Čili rodiče dětí přijatých neobdrží písemné rozhodnutí o přijetí, jsou informováni pouze touto formou, ale v případě, že ředitelka rozhodne o nepřijetí dítěte, dostane rodič domů v písemné podobě toto rozhodnutí. Prakticky předpokládáme, že asi možná tato situace může nastat u mateřské školy 1. máje, v které je omezená kapacita 80 dětí na celou mateřskou školu, takže tam paní ředitelka bude moci přijmout pouze tolik nových žádostí, kolik předpokládá, že dětí odejde v létě do základní školy. Ale nepředpokládáme tuto situaci u mateřské školy v Klostermanově ulici, kde je kapacita dostatečná a zatím vždy byli uspokojeni všichni žadatelé, kteří se hlásili jak na Klostermanku, tak i ti, kteří třeba nebyli přijati na mateřskou školu 1. máje. Takže domníváme se a máme to zatím takto spočteno, že by neměl být problém s umístěním dětí ve Vimperku do mateřských škol. Národní park Šumava, takto jednoduše zní název nové knihy, kterou vydala Správa Národního parku Šumava. Představuje rozličné zajímavosti z přírody a života zvířat v Národním parku. Nezapomíná se ani na člověka, který krajinu Šumavy utvářel a dodnes utváří. Kniha o 104 stránkách má přiblížit filozofii Národního parku, který je určitě národním přírodním dědictvím nás všech. Celostránkové fotografie a panoramatické snímky vtáhnou všechny zájemce do děje a pomocí textů psaných populární formou se dozví o vztazích i závislostech v přírodě, které zde probíhají dle přírodních zákonů. Národní park Šumava se tím stává nejen jedinečnou laboratoří při výzkumu přírody pro vědce, ale i jedinečnou scénou pro pozorování návštěvníky. Toto dílo si neklade za cíl co nejpodrobněji a nejobsáhleji popsat Národní park Šumava, ale představuje na příkladech slovem a obrazem některé fenomény a zajímavosti z tohoto unikátního přírodního dědictví. V
knize jsou fotografie 20 fotografů Šumavy, kteří fotí profesionálně anebo pracují v Národním parku a dokázali nejzajímavější, nejdramatičtější a nejkrásnější okamžiky zachytit pohotově svým objektivem. Z celkem 73 snímků je 21 panoramatických. Krátké a výstižné texty sestavilo 5 autorů a celou knihou se prolínají části textů významných spisovatelů Šumavy. Publikace s názvem Národní park Šumava byla slavnostně pokřtěna 12. března za účasti většiny autorských fotografů a dalších autorů. V prodeji je už na všech informačních střediscích Správy Národního parku Šumava a také na e-shopu Národního parku a její cena je 256 korun. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Vimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Vimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Město Vimperk získalo v roce 2014 druhé místo v soutěži Jihočeská ratolest za revitalizaci arboreta Vimperk. V prosinci 2014 byly vyhodnoceny webové stránky o životním prostředí v Vimperku a okolí a stránky odboru životního prostředí se umístily na 9. místě v rámci 269 měst v České republice s více jak 5000 obyvateli. V loňském roce pokračoval 4. ročníkem projekt vysazování stromů žáky základních škol v aleji absolventů. Co připravuje odbor životního prostředí na letošní rok, nám prozradil Josef Kotál. Tak ano, musím přiznat, že skutečně letos probíhá větší rozsah kácení v Vimperku. Není to k mé velké radosti, ale nicméně chápu, že to kácení je v mnoha případech naprosto nezbytné. Ty větší rozsahy kácení probíhají nebo proběhly u nově budovaného bazénu, kde skutečně ta technologie, která tam je umístěna, vyžaduje, aby v blízkosti nerostly dřeviny, které by vlastně tuto technologii znečišťovaly. Takže tam nám nic jiného nezbývá. Takové druhé větší kácení probíhá vlastně okolo areálu základní školy Smetanova, kde asi jak občané ví, se připravuje zateplování této budovy, takže vzhledem k těmto stavebním úpravám a zároveň i k nově vybudovanému sportovnímu hřišti u areálu základní školy, tak i tam probíhá větší kácení. Takže to byly takové dvě akce, kde probíhá větší kácení. Samozřejmě v rámci údržby zeleně probíhá i drobnější kácení spíš jednotlivých stromů v rámci města, které ale vychází spíš ze zdravotního stavu stromu a ze zajištění bezpečnosti. Ještě mi napadá, že možná takový nápadnější kácení probíhá právě v těchto dnech v osadě Skláře, kde dochází ke kácení stromů u kapličky na návsi. Tam bohužel jsme k tomu museli přistoupit z toho důvodu, že vlastně kořeny rostly v těsné blízkosti kaple a svým kořenovým systémem skutečně poměrně výrazně narušovaly statiku a vůbec celkový stav této stavby. Tam samozřejmě budeme řešit u té kapličky i nějakou následnou náhradní výsadbu. Tak my se vždycky snažíme ty stromy, které pokácíme, nahradit novou výsadbou, umístěnou tak, aby v budoucnosti třeba nezpůsobovaly právě ty problémy jako u kaple na Sklářích. I v rámci toho velkého kácení, které proběhlo u bazénu nebo u základní školy Smetanova, tak v rámci těch projektů jsme uplatňovali povinnost náhradní výsadeb, takže si dovolím říct, že i když proběhlo velké kácení, zároveň proběhnou i ve značném rozsahu náhradní výsadby, to znamená v průběhu jara, případně podzimu, budeme ve městě sázet nové stromy. Těch akcí, které bychom letos rádi zrealizovali, je poměrně dost. Na některých už se pracuje. Začali jsme pracovat na nové vycházkové stezce pro obyvatele, zejména sídliště, kdy ve spolupráci s občanským sdružením Stanislavě Chumanové se začíná připravovat právě realizace vycházkové trasy, která bude začínat u ulice Grokli a vlastně takým okruhem bude procházet do Hrabic a zpátky do Vimperka, na nové hřiště nad pekárnou, které vybudovalo občanské sdružení v loňském roce. Předpokládám, že na jaře se dočkáme na nábřeží Volínky nového květinového záhonu, což bude taková zajímavost, kdy vlastně vracíme do města různé druhy ručních květin.
Připravujeme novou výsadbu v parku, kde bychom rádi nově zbudované protipovodňové zdi trošku odslonili, tak aby tam v parku nám všude netrčilo jenom kamení. Průběžně bychom se chtěli věnovat zlepšení stavu vjezdu do města, protože každý, kdo přijde do Vimperka, tak samozřejmě vytváří si nějaký první dojem a já mám trošku pocit, že ten první dojem nemusí být úplně to optimální, co nám právě díky vzhledu těch vjezdů vzniká. A samozřejmě bychom rádi na podzim nebo na září připravili opět odpadové dny, kdybychom v Vimperákům rádi ukázali znovu provoz kompostárny, ale po dohodě se společností ČEVAK bychom rádi Vimperákům i ukázali provoz čistírny odpadních vod. A přestože to nemusí být úplně vždycky příjemná návštěva, tak si musíme uvědomit, kdo dál se zabývá tím, co my vytvoříme. Tak musím přiznat, že oni jsme bohužel moc úspěšní nebyli. Získali jsme pouze dotaci na opravu záchytných kotců pro psy, neuspěli jsme v programu péče o krajinu. Ale nicméně já věřím, že v letošním roce si trošku spravíme chuť. Pro letošní rok právě včera proběhlo podání žádosti do programu evropských fondů na Státní fond životního prostředí, kde žádáme zhruba o částku 5,5 milionů bez daně z přidané hodnoty na pořízení svozového vozidla na bioodpad, na pořízení nádob na bioodpad, na pořízení kompostérů pro občany opět. Takže pokud se podaří v tomto projektu uspět, tak získáme zhruba těch 5,5 milionů. Samozřejmě zase budeme standardně žádat z programu péče o krajinu na ošetřování stromů. Připravujeme určitý vlastně větší akci na udržbu zeleně ve městě, zase ze Státního fondu životního prostředí. Výhledově bychom rádi získali dotaci v letošním roce na projektovou dokumentaci, která by řešila vlastně zbudování takzvaného geoparku v Arboretu. To by měla být v podstatě jakási stezka nebo výstava v Arboretu, kde budou umístěny různé minerály, horniny, tak aby si veřejnost, turisté, školy mohli seznámit i s touto kategorií přírody. V průběhu dubna předpokládáme, že začneme vydávat občanům kompostery, které jsme získali z dotace ve spolupráci se Svazem měst a obcí Českého kraje. Takže ta už je dotace, která byla přidělená a kompostery víceméně jsou prostřednictvím svazu měst a obcí nakupovány. Tak já ještě na úvod řeknu jednu skutečnost, že skutečně ta částka těch 492 korun se už daří udržet řadu let, ale je ještě jedna podstatná informace, že odpadové hospodářství města Vimperk je v situaci, kdy město Vimperk nedoplácí právě na odpadové hospodářství. Řada měst ten poplatek má třeba stejně vysoký, ale je tam vždy to doplácení té obce z rozpočtu, což ve Vimperku nefunguje, tak ta částka je skutečně reálná a skutečná. Čím si to občané zasloužili? Jednoznačně je to vždycky tím, že občané, pokud vzorně třídí, ten množství tříděného odpadu je značné a podaří se to udržet, tak ty náklady samozřejmě se výrazně snižují. Ale zároveň do toho vstupuje celá řada dalších faktorů a to je i to, že máme město Vimperk má vlastní skládku. Podařilo se tady vybudovat dotřiďovací linku, kdy vlastně ten tříděný odpad nemusíme vozit do Budějovic, do Sušice a tyhle vzdálenosti, ale zůstává tady ve Vimperku, což všechno snižuje náklady. Pro minulý rok a i pro letošní rok se podařilo ve spolupráci se společností EcoCom uzavřít pilotní projekt, který řeší vlastně svoz setříděného odpadu za minimální náklady pro město Vimperk v podstatě zdarma. Takže pokud občané vytřídí, sběr tohoto odpadu vlastně nestojí město nic a následně se to nepromítá do nákladů na odpady. Na druhou stranu musím přiznat, že třídění ve Vimperku v minulý rok pokleslo, to procento třídění pokleslo a trošku se nám to třídění začíná vracet do té úrovně průměrné, což se ukázalo i právě v hodnocení měst, kdy Vimperk byl předchozí roky vždy na bedně nebo víceméně vítězil. V letošním roce Vimperk skončil čtvrtý, což sice v konkurenci 16 měst není úplně špatný výsledek, ale určitě by jsem chtěl, aby Vimperáci byli někde jinde a ty příjmy z toho třídění byly ještě vyšší. Takže by jsem docela na Vimperáky apeloval, aby se na třídění trošku ještě víc zaměřili a to třídění opět zvýšili a já věřím, že se to společně nám podaří a že opět se vrátíme na ty první příčky a zároveň se to promítne samozřejmě i do té ekonomiky, kdy ty náklady se opět sníží a my ten poplatek budeme schopni udržet na té
výši 492 korun i nadále. Ve čtvrtek 19. března proběhlo v obřadní síni městského úřadu ve Vimperku další vítání nových občánků města Vimperk. O kulturní program tohoto vítání občánků se postarali děti ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk pod vedením Ivy Karasové. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do obřadní síně Vimperské radnice s děťátkem v náručí, abychom je zde slavnostně uvítali do života. Dovolte mi, abych vás zde srdečně přivítala. Dnešní slavnostní vítání nových občánků provede zastupitelka města Vimperk, magistra Dagmar Rychlová, matrikářka Jana Červenková a dále bude přítomná paní Marie Korencová, manažerka poštovní spořitelny. Paní zastupitelko, představuji vám tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Aneta Cvěnčeková, Sára Frčková, Laura Pluderová, Maximilián Žižka, Štěpán Balou, Adam Viktora a Jana a Roman Škovkovi. Prosím, paní zastupitelko, abyste naše nové občánky slavnostně přivítali. Děkuji. Vážení rodiče, vážení hosté, párkrát už mě napadlo, jak tiše k nám na svět vítáme nového člověka. A proto rozezvučte zvony, rozsviťte hvězdy, zapněte slunce a oblečte se do zářivých barev. Člověk se narodil. A když přišel na svět, tak plakal. Jakoby se ptal, jsem tu dobře? A vaše hřejivé obětí mu i hned napovídá. Jsi pro nás ten nejdražší klenot. A my tě budeme chránit před vichrem nepohody. Na tvé životní pouti tě nečekají jen radostné a slunné dny, ale také ty podmračené. Neboj se, svou láskou ti vystavíme dům, ve které budeš ten nejdůležitější kámen. Protože tak, jak skvostem nebe je slunce, tak skvostem domů je dítě. Vážení rodiče, v tuto chvíli spočívá ve vašich rukou bezbraná bytost. A o okolním světě příliš neví, ale bezpečí vaší náruče cítí. V hřejivém prostředí vaší rodiny a za vaší pomoci budou vzkvétat všechny jeho dobré vlastnosti. Určitě se těšíte na jeho první kručky, první roztomilá slůvka a zvědavé proč. Nezapomeňte na to, že k životu, růstu, vzdělávání i získání zkušeností potřebuje vaše dítě každodenní pohlazení. Buďte svému dítěti oporou i rádcem. Buďte schovývaví k jeho krizím a hledejte cesty, jak jej z nich moudře vyvést. Vaše jednání bude vždy pro vaše děti vzorem. Dobří rodiče dávají svým dětem kořeny a křídla. Kořeny proto, aby věděli, kde jsou doma. A křídla proto, aby mohli odletět a vyzkoušet si, co se naučili. Vážení rodiče, jménem městského úřadu a zastupitelstva města Vimperk vítám s upřímnou radostí vaše dítě do života. Je pro něho připraven krásný, zajímavý a velký svět. Holka modro oka nesedávej u potoka, holka modro oka nesedávej tam. V potoce se voda točí pod jemele tvoje oči, holka modro oka nesedávej tam. Holka modro oka nesedávej u potoka, holka modro oka nesedávej tam. V potoce je hlas, mámej zatáhá, děta zotvá,
Město Vimperk hledá zájemce na odkoupení dřevěného kiosku na zimním stadionu ve Vimperku. Záměr na jeho prodej schválili na svém posledním jednání vimperští zastupitelé. Kiosek se nyní prodává obálkovou metodou. Zájemci mohou podat své písemné nabídky nejpozději do 13. dubna 2015 do 17 hodin v podatelně městského úřadu Vimperk. Podmínkou uzavření kupní smlouvy bude ujednání, že stavba bude z pozemku města odstraněna. Kiosek je dlouhá léta nevyužívaný a nezapadá do záměru dalšího využívání areálu zimního stadionu. Uzavřená obálka s nabídkou musí být označena jménem, příjmením a adresou zájemce. Předmětem prodeje je pouze dřevěná stavba. Pozemek pod stavbou zůstane města a po jejím odstranění bude upravený tak, aby sloužil potřebám areálu zimního stadionu. Jarní country bál se skupinou Poutníci je připraven v sále Městského kulturního střediska v Vimperku na pátek 20. března od 20 hodin. Místní organizace Českého rybářského svazu připravuje také letos tradiční rybářský ples. Ten proběhne v sobotu 21. března od 20 hodin v sále Městského kulturního střediska v Vimperku. K tanci a poslechu bude hrát skupina Mramor a připraveno je také několik překvapení. Komediální drama Láska na kari bude promítáno v úterý 24. března od 20 hodin. Madame Mallory, majitelka vyhlášené restaurace se třpitem michelinských hvězd, se nestačí divit, když se do jejího městečka přistěhuje indická rodina a otevře si restauraci hned naproti přes ulici. Schyluje se k souboji dvou odlišných kultur a zcela odlišné skladby koření. Dobré jídlo ale hory přináší. Madame Mallory zjistí, jak velké nadání má její konkurent, mladý indický šéfkuchař, a svolí k tomu, že ho vezme do učení. Dva světy receptů a chutí v jedné kuchyni slibuje velké kulinářské dobrodružství. Zvláště pokud se ho zúčastní i krásná francouzská kuchařka. 12. vysílání je již u konce. Všechny reportáže jsme vyčerpali. Jsme rádi, že jste si nás pustili a těším se na vás u příštího vysílání televizního studia Epicon.